nás a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad je to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je to na světě nejlepší z těch. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo je to pozná, pozná, pozná. Věř mi, že to je to na světě nejlepší z těch. Stokrát